Walker? Jo, Walker. Dneska tady bude karetní společnost. Dnes večer po zavěračce, tady, v hospodě. O tom si musíte promluvit s Honzou a se Standou a ty jsou teď pryč. Jo, ti o tom nesmějí vědět, to bude jenom mezi náma. Matěj, nepřemlouvejte mě, já to nemůžu dělat. Filipe, říká ti něco slovo společníci? Říká ti něco slovo procenta? Říká ti něco slovo prachy? Hodně prachu? Tak to probereme. Potřebuju, aby se sehnal hráče. Lidi, kteří mají prachy. Chladnokrevný. Kteří by sázeli hodně vysoko. Dokážeš to? Žádný problém, šéfe. Záruba. Prodává mrazáky. Říká se o něm, že má doma mrazáky plný pytlů s prachama. To je váš člověk. Rákos je majitelem diskoklubu tady na rohu. Každý večer vytáhne z těch svých automatů tolik prachů, co já si nevydělám za celý měsíc. To je váš člověk. Formánek. Gambler. Každý večer nechá v Rákosově klubu fůru prachu a nikdo neví, kde je bere. To je váš člověk. Filipe, to ty jsi můj člověk. Ale prachu není slovo. Mé úmysly jsou zřejmé. Tak to doufám, protože jinak bych tu nebyla. Říkal jsem ti přece, že potřebuji s něčím poradit. Jo, to jsi říkal. Tak jdem na to? A na co? Voila. Co to jako je? Jak jsi to představoval? Jo? V tom oblečku vypadáš fakt sexy. To je teda kompliment. Teda, trochu moc zelená, no ale... A co budeme dělat teď? O ničem bych věděl. Takže tohle bylo něco jako předehra? Sabino, přemýšlel jsem o tom tvém návrhu a moje odpověď je ano. Vážně? Ty chceš? Víš, když ses mě zeptala poprvé, tak jsem trochu vylít, to je normální. Ale nechal jsem se vyšetřit a všechno je v pohodě. Je fakt, že jestli my dva chceme být rodiče, tak tohle je skvělá příležitost. Tak podívej, tady máš. A víš, co máš dělat? Jo, Filipe, já už jsem o tom trošku přemýšlela, jo, a kdyby to byla holka, já bych chtěla, aby se jmenovala Xena. Doufám, že to bude kluk. Nikdy nebudu mít dítě. Ale takhle mi nemůže zvednout nájemné. A podle téhle smlouvy ano. A počkej, já můžu něco udělat.
příště se podívej, co podepisuješ. Kamhle, tohle je ta nejmín výhodná smlouva, jakou jsem kdy viděl. No počkej, ale do 5 dnů, co můžu sehnat za 5 dnů? Mám tam ateliér, předělával jsem ho rok a půl. Jste na to 2. Víš, jakou hypotéku platím já? Zatlač na Zdeňka, ti něco připlatí. Právě nejde. Co pak? Máš s ním taky smlouvu? Ale to ne. Včera jsem ho vyhodil. Dej si inzerát. Třeba ten pokoj pronajmeš nějaký pěkný slečně. Cože? Jsi se zbláznil, ne? Pak ji dostanu z kvartýru. To radši 3 Zdeňky. Tak zatlač na Zdeňka. Spíš ho popros, ať se k tobě vrátí. Sakra, podívej. Poprosit Zdeňka? Co? Ani náhodou. Já nikdy. Ty ksenovský panenky, tisíce hledání. Proboha, co jsi dělal v naší studni? Jsem nemohl vědět, že je to studna. A jak to, že jsi úplně suchý? Co by? Cestou nahoru jsem uschnul. Nevěš mi bulíky na nos. Jsi tělolum, viď? Ne. Felix. To znamená štěstí. Koukni, až tě tu načapá táta, nebude ti štěstí nic platné. Karolínko! To jsi ty, Vincku? Já? Co tady děláš? Běž dovnitř. Ale co mlinář? Je u náhonu. A ty zmiz. No ale já jsem... Žádné ale. Upaluj, co ti síly stačí. Táta nemá vám dráky rád. Ty zachu. On se určitě utopil. A neblázni. Tomu voda neublíží. Hele, Felix, nedělej drahoty a vylez ven. Mlinář se už upsal. Jo? Hele, ale nezapomeň, že je náš. A jo? Tak to já musím zase zpátky. Neblázni. Hele, my od tebe potřebujeme takovou službu. Už zas? No, jen takovou malilinkatou výpomoc. No, jenom... poradit zaklínadlo, aby se černá mouka zase zpátky změnila v bílou. No a taky vydláždit cestu ke mlejnu. To jsem si mohl myslet a já jsem lináři nabízel. Ale my ti zase píchnem s pekařem. Vy jo, se budu pachtit s cestou, čarovat kamení a vy mě podfouknete. My? Jo. No co tě nemá? Jsme přece kamarádi. No. Jenom si teď prostě nevíme trochu rady. Felix, hele, v pekle ti to přičtou k dobru. Oves, žito, pšenice, ječmen, proso, krupice. Krupice! Já si snad nevzpomenu. Nechce zlaté obilí v kameníčko promění. Zas nic. Nesvedu to. Nedokážu. Ale ne. Dokážu. Jak to jenom je? Jestli to nedokážu, jestli tohle obilí neproměním v kámen, bude se mnou amen. Kladívkem sem, kladívkem tam, cestu až ke mlýnu. Vydláždím sám. Kopitem sem, kopitem tam, čtvrtinku cesty už hotovou mám. Kladívkem sem, kladívkem tam, půlku tý cestičky hotovou mám. Kopitem sem, kopitem tam, 3/4 lopoty za sebou mám. Felixi! Felixíčku! Kluci, neřvěte a radši mi hoďte pár kamenů. Je. To je letí, a co? Radši bych odbarvoval mouku. A, tak co? Jak to šlo? Jako po másle. Pekaře máš v suchu, jak jsme slíbili. Toho mladýho. Cože? Vinska? No tak pekař jako pekař, nebuď malichrnej Felix, no a koukej sebou, hodit času nám už moc nezbývá. Šup. Brrrr, stůjte!
jsem si mohl myslet? Své milované koníčky, ženu divě neuštvu a cesta není hotová. Co to má znamenat? No to se ptám já tebe. Zavracení čerti, hoďte sebou. Nevěstinka čeká. A ta baba Kordelie mi je nejspíš v patách. Ničemu nerozumím. Tak o to se ani nesnaž a radši to rychle koukej dodělat, Felix, protože bez cesty nebude mlynář a bez svatby ani ten mladý pekář. Jo. A všichni budeme mít pekelnou smůlu.